Během druhé světové války se Hamburg stal častým cílem leteckých útoků. Když jsem se vracel domů, všechny domy kolem hořely. Následky některých spojeneckých náletů byly nedozírné. Přála jsem si, aby na nás padla bomba a ukončila naše utrpení. Bylo to, věřte, hrozné. Bombardování Hamburgu. Ve středu ve 20 hodin na CS History.